Školství, mládeže a tělovýchovy. Vydatně pomohli i kraj a město Olomouc. My jsme taky úplně asi neměli na začátku ty zkušenosti s tou údržbou, takže i to na to mělo vliv. Teď už máme i pořízenou speciální techniku na tu údržbu. Ta životnost se říká, že někde kolem 10-11 let, tak doufám, že nám to vydrží minimálně stejně dlouho. A základní myšlenka je vychovávat děti a potom bude dost fotbalistů ostatních. A ty děti hlavně potřebují prostor a hlavně vlastně dneska je to o tom, že při nepřízní počasí je potřeba, aby mohli trénovat prostě na těch umělkách. Kromě mládežnických kolektivů a mužstev dospělých prvního HFK bude hřiště k dispozici i dalším klubům z okolí i široké veřejnosti.